tomu na to. Budu na to natáčet. Ty zase točíš. Karl je těžký kameraman. A.K.A. Karl Johnson. Hele, už volá. To je ten, co se odstrkával na té minibajce. Střelec. No jestli jdeš na tu vodnici. Přitom na perník. Dík, co dělá? No dobrý, ale my bychom už jeli, víš co tohle. Hej, Dody, usměj se. No tak my zase pojedeme do města, ne? A zavoláš mi, já nevím, za 4 za 20 minut. Bitch. Jo, dobrý, tak jo. Jo, čus. Chcípni roh. Je. Dík, co mu dělá? Čaruje mi sandále, hej. Jak mu jsou balí dát. Těžce malý. Teda velký. Káro, co s tím děláš? Tím si strkáš do rice, ne? Přímo. On s tímhle přišel na praxi. Tak jsem nechtěl, aby mi kanděly nohy, more.